Upozornění. Pokud jste divák ze Slovenska, mějte na paměti, že se v tomto videu zmiňuje váš úhlavní nepřítel Maďarsko. Video tak může způsobovat záchvaty vzteku a nenávisti. Pokračujte pouze na vlastní nebezpečí. Před pár měsíci se objevila docela zajímavá informace o tom, že VGčko plánuje do hry přidat nové národy. Není to teda informace přímo od VGčka, jedná se opět o nějaký únik, takže berte to s rezervou. Ovšem, i tyto úniky se často ukázaly jako pravdivé. No a dozvěděli jsme se z toho to, že jednoho nového národu bychom se měli dočkat v příštím roce, čili v roce 2025. Ovšem, v aktivním vývoji jsou prý minimálně dva národy, takže je možné, že se jich v příštích letech dočkáme víc. Já osobně si myslím, že ta pravděpodobnost přidání nového národa je docela vysoká, vzhledem tomu, že už je to 6 let od doby, co jsme do hry dostali poslední nový národ, což byli Italové. Někteří z vás by mohli namítat, že poslední nový národ v té byli Poláci, což je technicky pravda, protože dřív jsme dostali italský technologický strom a až potom polský technologický strom, ovšem jeden polský tank už ve hře byl. A tím strojem není nikdo jiný než šestkový středák Pudl, který do hry dorazil už v roce 2017, zatímco první italské tanky se objevily až o rok později. Takže jaký nový národ můžeme očekávat? Abychom si aspoň částečně odpověděli na tuto otázku, musíme se vypravit trochu do minulosti. A půjdeme opět do roku 2018 a na video, které VG přidalo, když nám představovalo polský technologický strom. V něm totiž prozradili, že jejich původní plán, než z polského stromu udělali samostatnou větev, tak chtěli udělat evropský technologický strom, který by se skládal ze čtyř národů, jak můžete vidět, z Polska, z Itálie, Švýcarska a Maďarska. No, nakonec teda řekli, že si jim povedlo sehnat dostatek materiálu, s tím, že přiznali, že některé polské tanky tak trochu domýšleli, protože prostě chtěli mít samostatnou celou linii. No a stejně tak jsme se dočkali i italského národa už teda předtím jako samostatné větve, což znamená, že ty další dva národy, které jsou v aktivním vývoji, by mohly být právě Švýcarsko a Maďarsko. No a tomu druhému zmiňovanému národu se dneska budu trochu víc věnovat, protože jsem si tady připravil možnou větev, jakou bychom mohli v maďarském stromě vidět. Jsou to TDčka a musím říct, že VG mi do toho teda hodilo trochu vidle, protože nedávno na Supertest hodilo tank Štrausler V4 pod německou vlajkou a jako Tier 3. Zatímco já jsem v tom svým připraveném stromě měl Straussler V4 připravený jako Tier 1 maďarský tank. Trochu mě překvapilo, že to hodili až na Tier 3, ale to je dejme tomu jedno, najít náhradu nebylo zas tak těžký, takže jdeme se na to podívat. Nakonec jsem na začátek linie vybral jednu z předchozích verzí V4, a to stroj Straussler V3. Tento stroj byl navržen maďarským inženýrem Nikolasem Strausslerem, člověkem, který byl důležitý nejen pro maďarskou armádu a ještě o něm během tohoto videa uslyšíte. Stroj vznikl na začátku 30. let a vznikl ve dvou prototypech, poté vznikla ještě další verze jako právě ta V4 a některá další, ovšem nikdy se nedostal dál k prototypům. Byly to jedny z prvních pokusů maďarské armády o to sestrojit vlastní tank a ačkoliv to na začátku pro ně vypadalo docela dobře a počítal si s tím, že se budou vyrábět, tak situace v Evropě a začátek druhé světa a války tomu tak úplně nepomohlo a tyto stroje se nikdy nedostaly do sériové výroby. A zde můžete vidět jeden z mála dochovaných snímků prototypu V3. Na druhý týr jsem dosadil tank 42M Toldy 2A. A jméno Toldy je vám možná už trochu povědomí a bude to tím, že ve hře už jeden tank z této rodiny máme. Na týru 3 se nachází německý lehký tank Toldy 3. No a jak vidíte, Straussler V4 není první německý tank, který není tak úplně německý, ale patří pod maďarský strom. Ovšem, Toldy není 100% maďarský, protože vznikal na základě licence ze švédského tanku Landsverk L60. Toldy 1 a 2 vznikaly pouze s 20 mm dělem, takže jsem ho nechtěl dávat do toho stromu a vybral jsem právě 2A, což byla taková modernizovanější verze, která dostala právě 40 mm kanon, který se mi hodil na Tier 2 o něco více. No a konkrétně v této verzi vzniklo celkem okolo 80 kusů a většina z nich byla přestavěna právě z Toldy 1 a Toldy 2. A zde se můžete pokochat dobovou fotkou právě verze 2A. Posouváme se na Tier 3, kde nás čeká první stíhač tanků, a ten nese název 40M Nimrod. Jednalo se podobně jako u Toldyho o licenčně vyráběné švédské vozidlo, tentokrát se však jednalo o stroj Landswerk L62. Ovšem, maďarská armáda upravila věž tak, aby byla schopná pojmout více členů posádky. Vzniklo celkem 135 kusů a používali maďarům již známé švédské 40mm dělo. Původně se plánovalo, že to bude jednak protiletadlové i protitankové dělo, ovšem ukázalo se jako velmi neefektivní proti strojům jako KV-1 a tak se nakonec používalo pouze proti lehkým cílům. No a tahle mašina se dochovala až do současnosti a jeden z vystavených kusů si můžete prohlídnout například v muzeu Kubinka, kam se pravda teď asi úplně nedostanete. Další zastávkou je Tier 4, na kterém se nachází Toldy, pán Selvadáš. Tento stroj vznikl jako pokus, jak využít přebytečné a dosluhující tanky typu Toldy 1 tím způsobem, že se na ně namontovalo 75 mm dělo. Ovšem, po sestrojení prototypu se ukázalo, že tento podvozek je vysoce nevhodný pro takto velký kanon, takže nakonec z tohoto projektu sešlo a místo toho obdržela maďarská armáda od Německa několik kusů tanku Mardr 2. A ačkoliv vznikl pouze jeden jediný prototyp, taky přesto se dochovaly nějaké dobové snímky. Na týru 15 čeká první uzavřený stíhač tanků, který se jmenuje Zrýny 1 lomeno 2 a celý tento design byl inspirovaný německými štugy. Jak už podle jména nejspíš tušíte, tak tento stíhač tanků vznikal ve dvou verzích. První verze měla 75 mm kanon, zatímco ta druhá 105 mm kanon, což by byla docela fajn věc přímo do World of Tanks, kde byste si mohli vybrat, který z těchto dvou topových děl chcete. Buď to klasickou 75 a nebo 105 mm houfnici. Drtivá většina zrýných, který vznikly, tak byly právě s tou 105 mm verzí těch bylo více než 70, zatímco jedničkových verzí vzniklo jenom pár kusů. A i u tohoto stroje máme k dispozici několik fotek, zde vidíte verzi 1 a tady se můžete pokochat verzí se 105 mm kanonem a stejně jako tank Nimrod, i tahle věc je vystavená v muzeu Kubinka. A když už jsem toho Nimroda zmínil, tak se k němu rovnou na t 6 vrátíme, protože tu máme jeho verzi s 80mm dělem, se kterou na začátku 40. let přišel maďarský inženýr Georgi Šébeny. Bohužel spousta materiálu byla zničena během druhé světové války, takže nedochovalo se příliš mnoho informací o tomto stroji. Pouze to, že to mělo být opět na podvozku Nimroda, ovšem se silnějším předním pancířem a 80mm kanonem. Bohužel tenhle projekt se nikdy nedostal dál než na papír, protože byl příliš drahý. Takže se přesuneme na Tier 7 a rovnou u toho budu mluvit i o Tieru 8, protože tyto dva projekty toho mají hodně společného, jednak název TAS Roham Lévek, máme tu verzi 1 na Tieru 7 a verzi 2 na Tieru 8. Ovšem hned na začátku musím říct, že pravost těchto projektů nebyla nikdy tak úplně potvrzena. Přišel s nimi jistý Pál Korbuli, což byl syn bývalého vrchního inženýra ve filmu Weiss Manfred, což byla maďarská firma, která se zabývala výrobou tanků. Ten ve svém výzkumu právě přišel na tyto dva projekty během 80. let, ovšem údajně tenhle jeho výzkum nebyl úplně dobrý a nebo minimálně našli se tam nějaký trhliny a zkrátka odborná veřejnost tyto dva stroje nebere jako pravé. Ovšem myslím si, že pro World of Tanks je ten počet důkazů o tom, že něco takového mohlo existovat dostatečný. A co se týče výzbroje těchto dvou strojů, tak verze 1 byla plánována údajně plánována s 80 mm dělem, zatímco verze 2 s 88 mm dělem. No a vznikly dokonce i modely těchto projektů. Zde vidíte Roham Levek jedničku a dvojku si dokonce můžete koupit jako model, který si doma poskládáte. A jak jsem říkal u prvního týru, k panu Strauslerovi se ještě vrátíme. Na Týr 9 a Tier 10 jsem dosadil jeho projekt hlavního bojového tanku. Na Týru 9 by se nacházela prototypová verze tohoto stroje, zatímco na tom desátém ta zhotovená finální. Tyto tanky sice nikdy nebyly postaveny, ale pan Strausler na nich pracoval na přelomu 50. a 60. let a disponovali několika zajímavými vlastnostmi a jedna z těchto mechanik by byla docela i zajímavá pro World of Tanks, kam by šla zakomponovat, protože by to bylo už podobné tomu, co známe ze švédských stíhačů tanků. A jak jste si určitě všimli, jedná se o čtyřpásová vozidla se speciálním podvozkem, které pro ně pan Strausler plánoval. Funguje to tak, že ten tank je schopný sám sebe takhle nadzvednout, takže, jak jsem říkal, ta mechanika by mohla fungovat podobně jako u švédských stíhačů tanků, kdy vy byste se v nějaký pozici u nějakého kopečku mohli nadzvednout a pak se už naklánět podle potřeby a díky tomu si zlepšovat vaši depresi a elevaci. Takže takhle by mohla vypadat jedna z případných větví maďarského technologického stromu. Určitě se podívejte do popisku, najdete tam zdroje, ze kterých jsem čerpal a napište mi, co vy říkáte na tuto větev, případně jaký jiný národ byste ve hře třeba chtěli vidět. A samozřejmě budu velmi rád, když hodíte like na video, odběr na kanál a jak už jsem říkal, napište k tomu i nějaký komentář. To už bude ode mě každopádně pro dnešek všechno, já vám moc děkuju za pozornost, uvidíme se zase u dalšího videa, do té doby se mějte a čau.